Jaký je podle tebe nejhorší trend nebo motiv v tetování? Dobře si to upřesnil, protože to, co všichni považují za nejhorší trend, ve skutečnosti není trend. Nápisy jmén s datumama, dětí, přítelkyň, maminek, babiček, to není trend, to je něco, co je tu od začátku, co tetování jako existuje a jde to tak nějak kontinuálně. Trend je časově ohraničený, rozumíš, takže tohle trend není. I když je to jeden z nejhorších motivů, prostě jméno, datum, srdíčko za to, vlastně je to trochu cringe, takový trapný. Vždycky je tam prostor pro větší originalitu a když se nad tím zamyslíš, tak vždycky s tou osobou, která je pro tebe tak moc důležitá, že si ji chceš nechat vytetovat, tak s tou osobou máš společný nějaký věci. Třeba hlášku, nebo místo, nebo vzpomínku, prostě cokoliv se dá přetvořit v to tetování. Nemusí to být jméno a datum narození. Fakt nemusí. Je to divný. A nejhorší trend, když už si se ptal, tak jsou podle mě teďka ty blesky. Takový ty prostě blesky, vypadá to podle mě docela divně. Myslím si, že tak, jak to rychle přišlo, tak to rychle odejde, že ta 3 roky už si to nikdo tetovat nebude.